Takže zdar, jak si vyně, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další video z American Truck Simulatoru. Bohužel jsem už jedno video dneska natáčel, akorát jsem si v programu zapomněl přepnout natáčení přímo American Truck Simulatoru, takže jsem natáčel celou dobu černou obrazovku. Každopádně mám právě trošku víc peněz, protože tu zakázku jsem dojel, že jo, máme 22 tisíc místo nějakých 17, co jsme měli minule, nebo 14, teď nevím přesně. Dneska jedeme ze San Antonia do Beaumont. A jedeme tady zase z kaskády, akorát máme tady socka verzi, to znamená vůbec nemáme uvnitř. Nemáme postel, nemáme nic, jsou tady prostě jenom sedačky, není tady ani navigace, tady jenom nějaký základní rádio. A dneska si to dáme s automatem, jsem zvědavý, jak to tady funguje, dobře ten automat, jak to hezky tady řadí. V ATSku jsme ještě neměli. A ono celkově ty kaskády je pravda, jsou dělaný spíš na ten automat, protože i v tom modelu interiéru, tak vidíte, že tady máte tu řadičku stejně jak máte v Mercedesích, v Actrosech. A dole jsou jenom dva pedály, takže ono všechny kaskády nejspíš budou automaty. Tady ani nevidím, to není a to asi nepůjde jako vidět. Takhle se do interiéru asi úplně nepodíváme. Ale tady nikde není jako místo na nebo nějaký uspůsobení na řadičku. Každopádně už jste si asi mohli všimnout, máme docela zajímavý návěs dneska. On to teda není návěs, jako spíš jenom, že vezeme tahače. Jsou takhle napojený tady za nápravu, chycený za přední a vždycky napojený na tu točnu tahače před ním. Hodně zajímavý, tady ten první je tady takhle chycený taky za rám prostě. Je to hodně zajímavý. Vzadu potom máme takhle ještě tady světla. Jo, celkově svítí to takhle. Žádný boční světla tady nejsou. A vezeme teda tři tahače Kenworth, takže úplně zajímavý dneska. A jsem hodně zvědavý, jak se s tím pojede, bude se to lámat. Je to vlastně jak double návěs v té nabídce návěsů. Protože se to láme vlastně tady, tady a tady. Takže na třech místech se to tady láme. Jsem na to hodně zvědavý. Takže ještě si trošku uspůsobím tady, přizpůsobím sedačku. Já chci vždycky vidět to zrcátko, to už jsem říkal. Takže si dám trošku, takhle si to oddálím. Ty vole, to možná moc, ne? Co děláš? Ještě si to možná... No, asi takhle. Takže jak jsem říkal, dneska jdem teda s automatem. Asi to nebude žádná hitparáda, i co se týče toho traku. Asi to bude dneska takový slabší i ten trak. Podíváme se, než si sedneme dovnitř a budeme řídit, tak se podíváme, jak se to láme teda. Jak se s tím zatáčí. To je hustý, to je fakt hustý. To je strašně cool. Ale jo, tak jako, hele, proč ne? U nás v Evropě si myslím, že takhle by to ani jet nemohlo. Tak, OK. Aha, vlastně my nemáme navigaci. Si říkám. 40 mil, ale jako já si asi nechám zaplout a nechám ji prostě takhle. No. Mě to tam teda pěkně vadí. Ne. Ne, prostě ne. Nebudeme umít. Jedeme Houston a... Z Houstonu pojedeme na ten Beaumont a tam hned první odbočka. No prostě s tobou se pamatuju, když tak se podívám do map, no, co se dá dělat. Jinak jedeme bohužel letmě. Spustil jsem tu rychlou zakázku a hodilo mě to do tmy, takže pecka. Hele, já už nevím, jako kam jdu letat, jo, takže... Aha. Tak to bude zajímavý, ty vole. Jedu doleva, OK. Přemýšlel jsem, že to hodím na den, ale bohužel
tam přetočím čas, ale bohužel bychom přišli vlastně o skoro všechny peníze za tu zakázku. Kamo. Já vím, sorry, to bylo jako hodně hnusný, ale já jsem byl rozjetý a než tady ta kraxa by se zase rozjela, to by zase trvalo. No, trak je hodně slabý, nebudu lhat. A ten náklad je docela těžký, takže nic moc. No, my se dneska budeme spolíhat teda jenom na moje navigační schopnosti. Aha, to nechci. Jo, já tady jako dálkový mám jenom takhle. OK. Takže to dneska bude zajímavé, hodně zajímavé. A nebaví mě teda je takhle večer, no, ale co děláme? Tak, Houston a pak přímo ten Beaumont. Jak vidím, tak více jak 11 nám to tam nehodí. Máme tady 11 stupňovou převodovku. Ne, 12, já jsem si říkal. OK. Doufám, že jedem rovně. Hele, tohle bude fakt zajímavá jízda, protože bez navigace to jsem už nějaký pátek nejel. Na nějakým simulátoru. Tak ten je lapenej teda. Jinak v té jízdě, kterou jsem bohužel nenatočil, tak tam jedu trackem International nějaký Star, Lone Star. International Lone Star to byl. Což byl docela zajímavý track. Je to takovej na pohled ten mix tracku jako moderního amerického tracku anebo staršího amerického tracku. Ale takový ten mix jako ten zvláštní, moc se mi to teda nelíbilo. Ten track byl prostě zajímavý, ale nebyl jako hezký, jo. My prostě určitě pojeme do té kaskády, no. Akorát mě trošku fakt děsí, že budeme mít takovou holotu, jak máme teďka, no. Nebudu se ani teďka rozhlížet po kabině, protože tam není absolutně nic vidět, jo. Ale viděli jste to sami, že prostě to byl hnus, hnus a hnus. Ale já nevím, jestli nejdem blbě, já se prostě bohužel asi budu muset dívat na tu navigaci, jo. Ale když si ho nechám takhle, tak stejně kdybych řídil v reálu takový track, tak si vezmu v mobilu navigaci, že jo, takže ono je to jedno. Tak mobilní navigace. Jinak přepnul jsem si v menu upřednostňovaný tahač právě na tu kaskády, takže jsem zvědavý, kdy se nám zpřístupní nějaký prodejce kaskádie, nebo objeví. A rád bych potom se podíval teda, že budeme mít zpřístupněnýho, za kolik jsou tady ty kaskádie, no. Tak za chvilku přichází dvě váhy, já nevím, jestli se budeme vážit nebo nebudem. Teď jako nevím, jestli je nějaká oprava silnice tady nebo někde jinde. Protože tam bylo roadwork ahead. Aha, vedle nás je auto. Ale my stejně budeme muset jako... Takže bacha. Ty jo, všiml jsem si ho teda jenom díky tomu, že jsem na něho blikal tím blinkrem, no. Teď jsme nějakou váhu projeli, ale že to byla nějaká váha na druhé straně.
co to zase je? CMV station. To bude ta váha, ne? A doufám. Asi jo. No. Dneska máme fakt hodně zajímavý náklad, jo. 74 tisíc liber, ty vole. Ne, já rozhodně nebudeme mít automat, teď si úplně uvědomu, že bych řadil jako si jinak a taky by mě to bavilo jako daleko více, jo, takže rozhodně ne. Tyjo, tady je to stejně nějaký takový, jako že je tady nějaká stavba, jak kdyby. Že je to tady takový, jakože moc člověk neví, kam jet, co se tady děje. Tak už to máme jenom 126 mil, takže to už je docela pohodička. Houston. Tak, tady můžeme až 60, takže se tak budeme podle toho řídit. Před náma policejní charger, takže to nebudu pokoušet, jinak dostaneme opět pokutu. Šedesát pořád, OK. Tak a tady ty dva pruhy jedou do toho Beaumontu, takže to bychom asi mohli tady zůstat. Nebo jestli to přehodíme do toho pravýho. Teď jdeme za trakem. A jeden blokujeme levej. Teda prostřední. Ne, tak levej, protože tam je exit. OK. Jo, stejně když se takhle vezou traky, tak ty úplně zadní pneumatiky musí být prostě na těch tahačích jako hodně nepřiměřeně oproti ostatním pneumatikám jako opotřebovaný, ne? Vlastně právě přijde takový divný, protože ten tahač furt jede vlastně po té třetí nápravě. No tak jako asi jo, no tak asi to vyjde líp než prostě nějak složitě to převážet na nějakým návěsu, no. Jako aspoň co se týče financí, že to vyjde líp, no. Tak tady asi nejspíš pojedeme pořád rovně.
Stále tu máme 60, ale máme to už jenom 65 mil. Takže jsme na chviličku tam. Jako jsem rád, že jsme si tady tu holotu vyzkoušeli. Ono třeba v těch evropských tracích není až takový rozdíl. Tam když si vezmu nějakou holotu prostě třeba a i toho Renaultu, jo, tak jako pořád člověk má prostě postel. Tam totiž nejsou moc takový ty denní kabiny, takže člověk má prostě, aha, zvoní mě budík, jasně. Super. Člověk tam má pořád prostě postel a takový ten standard, tady prostě fakt není ani jako to, dobře, rádio, tak nebo ten dotykový nějaký panel, tak ten třeba není ani v nějakým evropským traku, ale tady je jako ta holota docela holotější. Aha, holejší. Holotější, jasně. Ale teda jsem překvapený, že ty světla oproti světlům třeba, když tady vedle mě jde to ajíčko, tak to má nejspíš nějaký halogeny. Ale tady to vypadá, jak kdyby ten trak měl už základu jako ledkový světla, nebo aspoň xenonový, protože to svítí jako bíle, jo, takže to se mi třeba líbí, to mám rád. Tak Beaumont byl doleva, takže jedeme správně. Doufám, že tady na tom ne, tady ještě nejedeme, a ten exit paráda. Ale už na dalším sjíždíme, máme to jenom 20 mil, takže pohodička. Teď už jsme vlastně v Beaumontu, no. Je taky pěkná benzinka, tyjo, velká. OK. Jako já doufám, že se nám třeba v příštím díle už podaří si koupit nějaký truck. My bychom jako si už mohli koupit nějaký ten starší Kenworth, ale já nechci prostě Kenworth, no. Odbočujeme tady, nikde nikdo, takže jedeme. Tak, tu navigaci si teda přiblížíme, ale tak. Zastavil mě ten systém toho nouzového brždění, tyjo. To jsme si stejně mohli vyzkoušet. No nic, příště pojedu třeba 15, já doufám, že tam někde bude semafor ještě. A já jako doufám, že nás to jako zabrzdí. To by bylo hodně cool. Prosím, ať tam je někde semafor. Nebo cokoliv, slyším vlak. Jo, tam je přejezd. Ale tak kolik pojedem? Pojedem 25, nebudem to úplně hrotit. Ty ale on ten vlak odjede. Pojedem 25. Nice. Nebrzdil jsem. To je pěkný teda. Jako Bůh ví, jestli by to takhle zabrzdilo. Měl jsem teda trošku obavy.
Protože jsem viděl, jak se blížíme k tomu autu, ale dopadlo to dobře. A nad moje očekávání, jako jo. Tak zkusíme to ve 35. 35 to je nějakých 60 za hodinu, to přece nemůže zabrzdit. Hele, je tam červená. Ty vole. Ne, to ještě ne. OK, tak funguje to. Jako asi to není úplně realistický, ale jako funguje to. Ten trak prostě zabrzdí. Že tady člověk reálně teď už nemusí mít z ničeho strach, jo, protože trak brzdí sám. Adaptivní tempomat funguje. Ale jo, tak znova. No tak to už by neubrzdil. Ty vole. No. Už to nevím zkoušet, chtěl jsem zkusit jako novou funkci. A funguje, ale chápu, že to nemůže fungovat vždycky, jako jo. Tak, kámo, ty mě pustíš. Super. Tady jedeme do levýho pruhu. Tak, na semaforu máme červenou, tak si zatáhneme ruční brzdu. No, tak ono to bylo z kopce, jako chápu, že to nemůže fungovat do jakékoliv rychlosti, to je jasný. Ale fungovalo to ve 25, ve 35 taky, no ale potom ve 35 a v nějakým kopcu, tak to už nefungovalo. No. Ale říkám, jako, máme kolos. 74 000 liber, ani nevím, kolik je to kilo, ale zní to hodně. A zelená, já se furt dívám na ten semafor napravo. Ty vole, jdem tak tak, doufám, že tady nebudem blokovat. Rychle odsaď pryč. Ještě se podíváme na našu soupravičku. No, pěkný, pěkný. Máme zelenou, tu asi stihnem. To je na pohodičku. Taky zelená. Tady bude taková ostřejší doprava. Ještě. OK. Takže až tady. A máme tady stopku. To je taková ta všude stopka křižovatka. Tady třeba by mě zajímalo, jak to vybočuje, takže se jdu podívat. Protože jedeme ve svým pruhu. No, jako a tam... No, jako je to, docela to vybočuje teda, no, neříkám nic. Tak a tady už je nějaký asi nájezd. Ne, to je jenom tady takhle. Křižovatka standardní. Jsme trošku, ježiš, hustý. Slekl, se díval, kde jede vlak. Tyjo, tak tady je semafor, jo. Tak to mě řekni. Není to třeba jako úplně zbytečný? Tak na takové hlavní, která byla kousek zpátky, tak tam je stopka. Ale tady na takové blbé silnici je semafor. Nikde nikdo a ten semafor prostě jede a je mu to jedno, tyjo. OK. A tak ohledně zbytečných semaforů
To by se i v Česku mohlo psát knížka o nich. Tak a chtěl jsem říct, po Volvu jedem, ale tady je brána. Takže pardon, kámo. Rychle, ať nás nezastřelí. Tyjo, takový chopper tady. Hustý, počkej, tak na to se půjdem podívat. Tak tady jenom teda vybereme. Do prdele. Ne, nebudu. To nebudu parkovat zkušeně, jste se zbláznili, ne? To ne. Já totiž, to jsem vám teda neřekl, jo, ale to musíme zajít teď znova. Já jsem trošku rád, že se mě nepovedlo natočit to předešlý video, protože já jsem si tam odblokoval zkušený parkování pro double návěsy. No a taky to tak dopadlo, že? Couval jsem, no samozřejmě jsem to nevycouval. Úplně šílený. Nicméně tady se podívám na tu motorku. No pěkná. Já se tam v motorkách nevyznám, ale to bude spíš nějaký Harley, nebo nějaký Harley Davidson. Hustý. No. A za něj ten náš trak, jako tak. Tyjo, to by byla... Byla přece pěkná fotka, ne? To co je? Takhle ta motorka prostě a za něj ten bobr. No nádhera, no nic. Jdeme to tady parknout. Ať už se mě konečně zase zbavíte. Tak, já si myslím, že jsem to dobře srovnal. Tak, paráda. Vypínáme světla. Vypínáme elektroniku, motor. Tady poslední záběr na náš taháč. A teď se tak uvědomuji, že jsem si opět neudělal žádný screenshot. A tady už samozřejmě jasně, to už nepůjde. No, nevadí, já se tady jen podívám, jestli už se nám nějaký ten prodejce, ne, pořád tady máme Kenworth, OK. Podíváme se schválně, co bychom si mohli koupit za ty peníze tady. Tady bychom si už koupili tenhle tahač, no. Ale to je prostě, fuj. Ne, v žádném případě, my prostě chceme našu kaskády a zatím si musíme jít a kaskády bude. Já se jenom teda podívám, můžeme se teda podívat do toho prohlížeče obsahu a schválně se podíváme, tady máme kaskády, jo, my budeme mít nejspíš, já bych chtěl toho sleepera aspoň, ale to je až od úrovně 10 teď vidím. No, to je až desítka. Protože mně se ta daycap, jako ta denní kabina vůbec nelíbí, to je hrozný. No tak dobře. Vememe to tak, že dáme tady nějakou tu 6x4. Sleepera. OK, to můžou být tam 6x2. Jo, protože to byly shorty a my potřebujeme minimálně medium. Long je pak trošku jinde, no. Takže dáme medium. Schválně, jaký bude rozdíl, tady máme takhle, no jasně, tady máme jenom velkou, jako obrovskou, to je letiště, jo, u nás. Obrovskou postel a když dám právě ten long, tak pořád máme, jo, to je už ta Sleeper XT, OK, RR, asi Rolls Royce, nebo nevím teď úplně. Jo, tady máme, no jasně, to už je prostě ta kaskádia, kterou chceme, že jo. XTčko se podíváme, tam není ta vyvýšená střecha, i když je taky pořád vysoká, ale jinak je tady všechno. To okno je tam super, ale my prostě budeme mít určitě zatím sleepera, popřípadě prostě tu daycap, no. To se dělá taky 2022, no jasně. To je úroveň 10. Ono totiž, no tak počkat, tak tímhle se ale všechno mění, že jo. Musíme prostě strašně moc buildit ty úrovně,
Což příště asi jako dám nějaký delší díl. A rovnou si pořídíme 48 slípra, 48 palců. Jsou to palce asi, jo. Tím pádem budeme mít tady medium, 200 galonů nádrž, bla bla bla. Jo, to je od úrovně 16, tak od úrovně 10 tady máme nějaký Cummins, jo, 500 koňový nebo Caterpillar. Detroit, taky pěkný engine. Tak my bychom dali třeba nějaký Cummins, jo, prostě. Nebo Caterpillar, já nevím. Musíme se podívat. Tady tohle má třeba největší krouťák AI. Tak vidím. Efficiency stock C15 500. Třeba bychom dali prostě ten Caterpillar. Jo, tady minimálně 12 rychlostní, ale my jsme možná, co máme od nějaké rozumné úrovně. Tady 18 rychlostní. Uvidíme. No to musíme prostě, to prostě uvidíme. No a tady bychom si dali rozhodně nějaký tady tyhle Saddle Grey. Jo, to je buď to takhle s dřevěným dekorem. Slate Grey. S tím dřevěným se mi to docela líbí, takže bychom si tady dali ze dřevem. Měli bychom už tu moderní palubku. Prostě kaskády, kterou chceme, jo. A teďka třeba divided, no to ne. Ale dali bychom si nějaký pěkný lak. Mně se jako upřímně líbí. Mně se tady líbí ty metalízy, jo. Metalízy vypadají strašně pěkně v tom ETSku, takže chtěl třeba takovou Viper Blue, no jasně. No, to už se zase dostáváme do nějakých výšin, na který vůbec nemáháme, protože máme blbých 30 000 dolarů. Ono taky ten truck bude docela drahej, jo. Jako ten sleeper bude drahej. Ta denní kabina samozřejmě bude nejlevnější. No, už to tady necháme, tak jak to je. Já děkuju, že jste tento díl sledovali. A pokud se vám líbil, dejte like, popřípadě odběr. A budu se těšit na vás u dalšího videa. Takže zdarec.